Dnes jsem se zamyslel nad tím, jaký vliv mají sociální sítě vlastně na náš život, na náš partnerský život, na naše vztahy. A rád bych se s vámi podělil o nějaké svoje myšlenky, o nějaké svoje pohledy na tuhle tématiku a budu velice rád v první řadě, když vy se podělíte o svůj názor na dnešní tématiku dolů do komentářů, aby tohle video vzniklo spíše jako diskuze nebo jako spíše výměna informací a pohledu na daný téma. První věc, na kterou rozhodně podle mě sociální sítě mají obrovský vliv, je komunikace. Přitom na tenhle ten bod se můžeme koukat z dvou úhlů. Jaké plusy nám vlastně přináší sociální sítě v komunikaci a jaké minusy. Co se týče plusů, tak v tomhle směru já vidím rozhodně možnost komunikace u vztahu na dálku, že vlastně můžeme udržovat ten kontakt s daným člověkem a to se nebavíme teď jenom o partnerském vztahu, ale i o přátelským vztahu, že vlastně kolikrát máme spoustu známých, který máme daleko od sebe a vlastně my díky tomuhle můžeme s nimi jistým způsobem ten kontakt udržovat. Druhým plusem v tomhle směru vidím, že při seznamování nebo na začátku v těch prvních etapách vlastně toho, kdy se seznamujete a budujete nebo vytváříte svůj potenciální vztah, tak máte prostor k tomu, abyste se mnohem více poznali. Protože samozřejmě, když se budeme jenom scházet a poznávat se jenom na schůzkách, tak to bude trvat o něco déle. Takže v tomhle směru to poskytuje jistou zkratku. No a takovým dalším plusem vidím, že lidi s nízkým sebevědomím mají možnost vlastně oslovit ty druhý nebo oslovit člověka, který se jim líbí. A tímhle s tím samým vlastně si otevírají dvířka k tomu, aby se seznámili a našli si k sobě toho pravého nebo tu pravou. Mezi další plusy v tomhle směru bych zařadil aplikaci, o které už nemluvím poprvé, ale která mě osobně vtahuje více a více a já v ní vidím víc, větší a větší potenciál, tak proto ji dávám i na dnešní seznam. Tato aplikace se nazývá Kaplí. Kaplí je je podle mě skvělý nástroj v tom, abyste dokázali se svým partnerem otevírat témata, na které se vám například těžko mluví nebo o kterých se vám těžko mluví. Zároveň tahle aplikace pomáhá i v našem sexuálním životě, protože můžete tam vlastně sdílet se svým partnerem to, že máte právě teď chuť na to samé, tím samým vlastně můžete začít už předehru daleko dříve, než jenom večer v posteli. V aplikaci si můžete zvolit různá základní témata, kterým se budete věnovat nebo u kterých si budete hlídat to, že vlastně si v nich cítíte příjemně. Po případě, jestli najednou ucítíte, že v některých z témat, který byste se zvolili, vzniká nějaký problém, vy můžete svému partnerovi vlastně díky této aplikaci sdělit, hele, já bych chtěl nebo chtěla si o tomhle tématu promluvit, protože něco mě v něm trápí. Jak říkám, jde samozřejmě o to, že tahle aplikace je podle mě skvělý nástroj k otevírání různých témat, k řešení různých témat nebo po případě k pestření vašeho sexuálního života. Proto jestli jste ještě nevyzkoušeli tuhle aplikaci nebo nepodívali jste se na ní, nechávám vám dole videu v popisku odkaz na danou aplikaci a taky na článek, který rozebírá vlastně eh, celou funkci nebo záměr cíl vlastně dané aplikace. Pojďme se podívat ale na mínusy, které vlastně vznikají při komunikaci na sociálních sítích. První mínus, se kterým se setkávám nejčastěji a proč vlastně eh, Vnímám nebo v čem vnímám největší problém, co se týče sociálních sítí, je, že vlastně lidi často zůstávají u toho psaní. Dochází vlastně jistým způsobem k tomu, že se odříznete od té reality, protože mozek v momentě, kdy vy si píšete s někým, komunikujete, vyměňujete, vyměňujete si informace, získává pocit, že jste s tím člověkem vlastně ve skutečnosti byli a už najednou mizí ta motivace toho, abyste daného člověka pozvali ven, abyste se setkali osobně. Zároveň další problém, který je spjatý s tímhle s tím, je, že psaní nepředává emoce. Samozřejmě hlasovky nebo když si zavoláte, tak jo, ale pouhé psaní nepředává tu emoci, nepředá ten tón, kterým to píšete. A velice často můžou vznikat vlastně zbytečné nedorozumění při komunikaci. Jako druhý bod zde vytváření fiktivních představ o dokonalém vzhledu nebo o dokonalém životě. Buďme k sobě upřímní, kolik z nás v momentě, kdy postujeme něco na sociální sítě, to tam postneme přesně tak, jak to je. Ve většině v případech, pokud tam vlastně e, zveřejňujeme tu surovou realitu, tak ten dosah nebude tak vysoký. Ale jakmile tam přidáme filtry, načančáme to, jakmile my se vyfotíme při tom nejlepším světle, ještě tam přidáme retuš, ještě tam přidáme filtr, v ten moment vlastně tyhle příspěvky mají dosah. No a díky tomu, že se dostávají k více lidem, tak vlastně my v hlavě začínáme mít představu toho, že náš život by měl být naprosto dokonalý a měl by vypadat přesně jako tahle vyretušovaná nebo načančaná, přefiltrovaná fotka. Na hmm. tohle to nám navazuje potom nízké sebevědomí, protože my vlastně nevypadáme jako ten náš idol na dané fotografii, nebo my nemáme tak dokonalý život, jako mají influenceři, který vlastně postují své fotky. Pravdou je, že v 99,9% ten život, který ukazují vám a který je vlastně jako nejvíc, takhle jako který má největší dosah, tak je to všechno dělané jenom kvůli tomu samotnému příspěvku, jenom kvůli tomu, aby vám ukázali nějakým způsobem, možná aby, aby pohladili i svoje ego, že podívejte se, jak já se mám dobře. I populární slavní lidi řeší naprosto stejné problémy ve vztahu, co se týče jejich nějakého sebevědomí, co se týče jejich nějakých vnitřních prožitků. všichni tyhle lidi řeší podobné problémy jako my všichni. Jako třetí bod zde mám sdílení vlastně osobních informací, co se týče vašeho vztahu. Pro některé vztahy tohle to samozřejmě může být plusem, protože to mnohem více spojuje, upevňuje to vlastně její vztah, že oni ukazují vlastně ostatním to, jak oni se mají dobře. Nicméně pro druhé tohle to může být jistým způsobem jako ztráta nějakého toho svého osobního prostoru, něčeho, co je vlastně čistě a čistě jenom jejich. V tenhle ten moment samozřejmě vztah je vystaven jistý možnosti kritiky, nebo komentářím, které jsou naprosto zbytečné a lidi z toho daného vztahu může, můžou tyhle ty komentáře i ranit. Na tohle to nám navazuje čtvrtý bod a to je, že vlastně hrozí tady porovnávání vztahu mezi sebou. Co si budeme, když budeme postovat něco ohledně našeho vztahu, tak tam budeme postovat i pozitivní věci. A pro lidi, kteří například zrovna v ten okamžik řeší nějaký konflikt ve vztahu, nebo a, řeší vůbec existenci samotného vztahu, tohle to může v nich vyvolávat pocit toho, hele, já asi nejsem dostatečně dobrý, nebo já jsem něco v tom vztahu pokazil, proč já nemůžu mít ten dokonalý vztah, když všichni ostatní mají. Jako pátý bod zde mám, Větší pravděpodobnost nebo více možností vlastně k nevěře soukromé zprávy nebo Schovávání některých uh, konverzací, které jsou jako v základě třeba nevinné, který ne nenesou sebou žádný uh, podtext toho, že vlastně, hele já si teďka píšu s někým, uh, koho uh, beru jako svého milence nebo jako svoji milenku. To všechno může vytvářet konflikty, které je potom velice náročné urovnat a je velice náročné se potom tuhle situaci vyříkat, aby ta druhá strana ne, vám to věřila. No a jako sedmý bod zde mám. <hým> Doufám, že neočekává sedmý bod. Protože jestli se mě poslouchal, dobře se mě poslouchal, tak teď měl následovat šestý bod. <laughs> Ale ten už na dnešním seznamu nemám. Dámy a pánové, já budu velice rád, když se podělíte dolů o svůj názor na dnešní tématiku. Jaké jsou podle vás plusy sociálních sítí, co se týče vztahu, našeho osobního života nebo našeho partnerského života a jaký jsou zase mínusy. A ti připomínám dole video v popisku všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultaci, tak tam nechávám odkaz na aplikaci, z které já jsem v poslední době nadšený. <laughs> Můžete se podívat i na článek, který se vlastně věnuje dané aplikaci. Budu taky velice rád za tvůj like, odběr a zvoneček. No a na závěr pojďme přestat trávit tolik času na sociálních sítích a mnohem více se věnovat tomu reálnému, skutečnému životu, který máme kolem nás. Těším se vás zase příště. Zatím ahoj.